Krásný den, vážení diváci. Já dneska u rozhovoru vítám pana Bořivoje. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za uvítání. A možná pro diváky, kteří vás neznají úplně, tak je to pan Bořivoj Šubr, protože jsem vás představil jménem, že už jste u nás na rozhovoru byl. A já ten rozhovor otevřu jako opravdu netradičně. My jsme si říkali, že by bylo moc fajn se bavit o tom, jak zavolat vyšší síly, duchovní síly na pomoc do života. A než jsme si to téma připravili, tak my se jim určitě budeme zabývat. Ale než jsme si ho připravili, tak jsme se dostali k dalším mnoha zajímavým tématům. Tak já jenom na úvod zmíním, že bychom se rádi dneska bavili i o tom, jak pomoct třeba zemřelým, jak se vůbec zabývat i tím tématem vlastně smrti jako takové. A určitě k tomu doplníme i spoustu dalších, protože vy jste člověk, který se zabývá i slovanstvím, zabýváte se spoustu dalšíma věcma, tak možná na úvod otevřte kterékoliv z těch témat tak, jak si ho přejete a pojďme se o tom bavit. Jo, děkuju za slovo, děkuju, že jste mě poslali nebo pozvali teda na takovou debatu. A já bych trochu navázal na ty minulý témata, kde jsme si říkali o tom duchovním světě a přitom jsme došli až se dá říct k bytosti Krista. Ale protože mnozí jako neznají ty minulá videa, i když bych doporučil zejména ta druhý asi před třemi lety, že jsme došli k tomu důležitému, že jsou tady mnozí duchovní učitelé, guruové východu a léčitelé a guruové jak takzvaní místní, ale nebo naší kultury. Ale to jsou všechno bytosti, které se znovu zrozují. Já bych tady možná ukázal takový tady v tom duchovní mysteria, tu knížečku jsem teda napsal já na popud vlastně té minulé debaty, se dá říct. A tady máme duchovní sféru Země a tady je horní svět, to jsou sféry astrální, nižších andělů, vyšších andělů, duchovních učitelů, až teda stvořitele. A my jsme se tady byli, jsme stvořeni, ve sféře stvoření, byli jsme teda padlým duchem, padlým andělem vylákaný, a spadli jsme až tady a jsme teďka v té zemi, kde je dobro zlo. Tohle je sféra světla, sféra dobrá a tady to je sféra padlých andělů. Jako jsou tady různé sféry dobra, tak tady jsou různé sféry těch andělů snížených a s tím se letos nebo nyní setkáváme s těma sníženýma, ne luciferskýma a hrimanskýma, proto jsou ty popírání duchovního světa a podobně. Ale abych se vrátil k bytosti Krista, protože ta je rozhodující u mě a při tom to rozhovoru. Takže my jsme a všichni duchovní učitelé se tady zrozovali, vždycky se dostali do nějaké sféry veš až do sféry duchovních učitelů a znovu se zrozovali a poučovali nás. To jsou ty avatarové východu. Ale byl tady jediný duchovní učitel, který nikdy se nenechal vylákat těma padlejma bytostma a který přišel, když tady byla kritická situace na zemi, aby nám pomohl. To znamená, to byla bytost, která nebyla nikdy zatížena žádným proviněním, měla čistý energie, božský energie a jediná bytost, která o sobě řekla já, a otec jedno jsme. Žádný jiný učitel to nemohl říct, protože každý z těch dalších učitelů už nebyla taková čistá bytost a nebyl to syn Boží, jako se dá říct. Jo? Takže tím jsem chtěl otevřít tu záležitost, že jsme dospěli v těch minulých videích, že toto je bytost, která má nejčistší síly, největší sílu, která má čistý poznání a došli jsme k tomu, že teda byla ukřižovaná, ale že máme neustále možnost se s ní určitým způsobem spojovat. Každá naše myšlenka
je energie, kam ji pošlem, tam to jde, kam ta energie jde. To znamená, i Kristus, i když ho ukřižovali, tak je duchovní bytost, vzal na sebe vyšší tělo, duchovní, a vzdálil se vlastně z prostoru země, protože tady nebyl žádaný, lidstvo muselo jako dospět k nějakému vývoji, a jsme nyní v situaci, kdy některé pozemské bytosti zjistili, že Kristus se znovu přiblížil k zemi a že s ním lze komunikovat přímo s bytostí Krista. Kristus jako duchovní bytost, Rudolf Steiner říká, že to je v éterickém těle, to znamená v duchovním těle. Ovšem, taková komunikace je naprosto výjimečná. To bych řekl, že to je něco takového jako komunikace při zjevení ve Fatimě, to, kdy byla komunikace s Marií. A i když Marii věříme, můžeme se k ní obracet a podobně, tak přijímal takovou komunikaci, to bylo i Lourdes, dejme tomu Fatima, několik málo. A takovou komunikaci měla autorka Božena Cibulková, s kterou jsem se osobně znal, a která začala vnímat právě tyto impulzy Krista a od něj ty moudrosti, které jsou zaznamenány v této knize, kterou jsem taky vydal. Nazval jsem ji Česká Bible. Je to docela, by se dalo říct, takový odvážný, ale slovo Kristovo. Protože opravdu Bible je slovo Kristova a ona měla nová spojení s Kristem, která zaznamenávala, která jsou právě v tomto slově Kristově. To je základ vlastně toho, kdo chce poznávat Krista v současném projevu, jak to se dá říct. Ale ten druhý příchod, první příchod Krista byl příchod lásky, se dá říct. Tento druhý příchod, v kterém se nalézáme, je příchod moudrosti. A ona vydala také, nebo já jsem vydal knihu, kde se právě tato moudrost byla sdělovaná a je to vnitřní obroda. Není to už moudrost, která byla před 2000 lety, vlastně tam byla spíš poselství lásky než moudrosti v evangeliích, ale jsou to prostě nové sdělování, co je modlitba, co je slovo, co je provinění, co je život Bohu, co je vědomí tělesný, co je vědomí duševní, co je duchovní vědomí, co je božský vědomí, a že každý má svý stupně poznání a pravdy vlastně. A té pravdy boží. Takže naše tělesné vědomí má té pravdy boží jenom zlomky. Ale my je můžeme poznávat, jako tu pravdu. Pane Bořivoji, vy mi teda dáváte, protože tak, jak jste to pojmenoval teďka, mně to spustilo jednu otázku vedle druhé. Opravdu jako moje vnitřní komunikace jede úplně naplno. Můžu položit pár takových jako otázek hned k tomu úvodu? Ano. Vlastně, když jste ukazoval ten takovéto schéma, kde jsme my a jak se stoupá nahoru ke zdroji a kde jsou, řekněme, ty energie, řekněme ty svůdné, nebo jak tomu mám říct? Ano, no, pokuštelské, nebo jak by se dalo... Tak hned dvě otázky. Vlastně, jak vy... Já položím dvě. Jak vy definujete dobro a zlo? To by mě zajímalo. A druhá otázka je, já si hned s Kristem, protože já s ním rád mluvím, tak já se k tomu přiznám. Tak myslím k té energii. S tou energií, tak mě by zajímalo, jestli lze být nejblíže zdroji tak, že nejsem celiství. Já vlastně jsem si kladl, když jste o tom mluvil, otázku, jestli když ta bytost, ta energie je sesílána do života a zažívá ten život jako takový, tak jestli my se nestáváme blíž Bohu právě tím, že zažíváme všechny polohy života, tedy i to, co je to svoditelské, to, co nás svádí někam, ale i to krásné. A tak jenom jsem si kladl otázku toho, jak se na to vlastně díváte vy, jestli byste tohleto téma, tyhle dvě otázky mohl rozvést.
Já bych zůstal u té druhé zrovna, protože v živé paměti to je přímo podmínka rozvoje, abychom se neupnuli jen do toho božství, do té nějaké euforie a neutíkali do toho božství. Je vlastně do toho božství, sice do božství vnitřního, ale utíká třeba buddhismus, jo? Ale když chcem rozvoj, tak tam musí být vždycky nějaký podíl opozice. Protože jen to nás postrkuje dopředu, protože si dáváme další otázky. Kdyby to tam nebylo, tak já bych řekl, příklad to je takový, jako když někdo si žije jen v té pohodičce, jo? Jde do práce, má dost peněz, jde do hospody, pije a podobně, ale když se mu tam do toho vroudí najednou nějaká nemoc, najedná bolest, tak najednou začne uvažovat o životě jináč. A kdybychom tady neměli negace, tu druhou stranu, tak my bychom ustrnuli. To by bylo jako ty církve, jo? Když se teda upnou jenom na něco, co bylo a nechtějí slyšet opozici, že tady ještě je jiný názor, no tak zůstane zakonzervovaná v určitých názorech a stojí, jo? A svět jde dál, ale oni ne. Takže ty negace určitě jsou tady potřeba, ale v určité míře. A v současné době je problém v tom, že ty negace, to bych řekl, bytosti dobra, bytosti není absolutní zlo. Zlo je nedostatek dobra, jako kdyby člověk, který je špatný, kdyby poznal, když dělá dobro, jaký to nese vnitřní uspokojení, tak by zlo nedělal. Ale to poznání ještě nemá a komu není rady, tak je takový pořekadlo, že jo, chytrému napověz a hloupého, říká babička, hloupého kopni. To znamená, když člověk nechce na ty podněty duchovní, na ty podněty krásná a podobně reagovat, no tak tady je ta strana negace, která ho přivede do úzkých a to je taky strana pod vládou Boha, která má za úkol prostě probouzet vlastně spící, ale protože jsou tady taky za stranu negace negativní bytosti, jako jsou andělé světla, tak jsou andělé temní, tak současná doba je poznamenána přemírou těchto bytostí a Rudolf Steiner říká, že ahrimanská bytost, to jsou luciferský, to jsou ty míň padlí anděle, ahrimanský, to jsou ty víc padlí, který nám duchovní svět říká, že žádný není, že je věčná smrt a další oddělují jednoho od druhého a vládnou strachem a podobně, tak má se jejich představitel ahriman zrodit do lidského těla. To jinak to jsou duchovní bytosti, ty se jako do těla nezrozujou. Žádný padlý anděl se nezrodí, zatím nezrodil do lidského těla. I když se k člověku přidruží a tak ho ovládne, že on jedná podle jeho instrukcí, jo? To je podlehnutí zlu, ale teďka je situace, kdy on se tady má, a Rudolf Steiner říká, že on se už tady zrodil, to znamená v první půlce tohoto století. A to se projevuje tím, že ty negace narůstají prostě neobvyklým způsobem, ale proto tady je ten druhý příchod Krista, aby v tom nám pomohl. Tak to bylo možná, jestli to takhle stačí. Určitě. Já jsem teďka přemýšlel nad tím, jak jste to hezky pojmenoval, protože když bych vzal stvořitelovu energii, tak všechno se z ní rodí, s ní všechno vzniká, tedy i ty bytosti, které popisujete, že to tady, řekněme, nějakým způsobem nedělají úplně dobře. A tak jsem trošku jako přemýšlel, jestli pro spoustu lidí, kteří se rozhodli žít ve svém životě třeba trošku jinak, více v lásce a více jsou vnímaví vůči sobě i vůči okolí, tak jestli právě nepotřebují i tyhle ty oponenty právě k tomu,
aby to jejich poznání prostě sílilo. Aby, jo, jako vlastně, jako kdyby i ti lidé, které jste popisoval, že já nevím, žijou takovým životem, jak jste popisoval tu hospodu a tak, takže vlastně jiní lidi je zas potřebují, aby je viděli, aby je vnímali a aby na třeba jejich příkladě viděli, co chtějí změnit u sebe. Jo, jako kdyby všechno dávalo smysl, jako kdyby všechno spolu souviselo. Určitě to spolu souvisí, to určitě. Teď jde o to, že v současné době to zlo, pokud je v určité míře, tak s tím určitě Bůh počítá a je to taková i hybná páka, by se dá říct, k postupu. Ale protože ty padlé bytosti jsou vyňaty, ne, že by Bůh je nikdy nezavrhl, bych řekl úplně, ani je nechce zničit, ale protože se odklonili od jeho zákonu, od jeho dobra zákon, dobra lásky, tak on jim přestal dávat energii. A oni se, když jim ta energie dojde, tak se musí vrátit k Bohu, protože každý, když něco stvoříme, tak to potřebuje i údržbu. Když to nebudeme udržovat, postavíme barák, nešáhneme na ní, nebudeme udržovat, nebudeme do toho dávat další síly, energie, tak za 200 let je ruina. A jim odmítl dávat energii, pokud se znovu nebudou vracet. Oni vlastně, to je jejich vlastně, to je pro ně důvod, že se budou muset vracet. Ale oni našli jinou cestu, že se můžou, člověk nikdy nedostal, nepřerušila se ta láska Boží k člověku jako bytosti, neustále dostává. A oni, protože se ten jejich svět začíná hroutit, už nemají na to dost síl, tak se přidávají k člověku a z něj berou ty síly. A teďka je ten boj, že ovládají čím dál víc lidí, berou z nich čím dál víc síly a oni to nevědí, lidi. Ale duchovní člověk má velký úkol, aby jim to zprostředkoval, ale to nejde, že když někomu chcete, není ve slově Kristově, Boženka Cibulková píše, není ve vaší moci někoho změnit, když nechce, říká Kristus. Ale proste mě za něj, já ho změním. A to je křesťana, křesťan má velikou zodpovědnost a může mnoho udělat. Ale musí se zapojit do takové neosobní práce za svý bližní. Jo? No, teď vlastně jsem přemýšlel nad tím, jestli byste ještě mohl, když jsme se teďka se bavili chvilku o tom dobru a zlu, jestli vy na to máte nějakou definici, když byste řekl, tohle je špatné a tohle je dobré, když o tom mluvíte, jak to dělíte? Já to dělím tak, že člověk je vsunutý do určitý formy vědomí. No, máme tělesní vědomí, to v té minulé diskuzi, co jsme měli na YouTube, to tam máme tělesné vědomí a to tělesné vědomí má obraz viditelného světa. Dobro pro obraz viditelného světa má 100 podob. Dobro pro mě je jiný, dobro pro rodinu je jiný, dobro pro národ je jiný. Prostě to jsou dílčí dobra, ale tam se nikdy ne, v obecním dobru, když se člověk, který se pohybuje v tělesném vědomí, tak se nikdy vlastně nedohodne. Ale pak máme duchovní vědomí, to je vyšší vědomí, to znamená, já jsem si vědom, že jsem nesmrtelná bytost, že musím myslet taky na to, že můj život pokračuje, to je úplně jiný názor. Takže duševní vědomí, to už v sobě bere to, že vím, že je dobro ze zlo, že tady byl nějaký, dejme tomu, desatero, ale ještě nemám sílu, abych s tím žil, ale přitom, když už přemýšlím teda o dobru, tak už to beru jako v potaz. Sice dávám ještě přednost tomu tělesnímu, že se budu mít dobře a že budu mít dost peněz, budu na dovolenou a podobně a nedávám to mu duchovnímu, že bych třeba bylo lepší, kdybych pomohl bližnímu, který je v těžkosti a podobně. A pak máme duchovní vědomí a ten duch,
duchovní vědomí nejenže ví, co je dobro a zlo, že se zajímá o duchovní svět, že člověk má věčnou existenci a podobně, ale on to vzal už za svoji bermou minci. On s tím už začíná, v duchu s tím žije a podle toho se jedná. A tam poznáme, co to je dobro, protože on už nekouká na sebe, vlastně duchovní člověk, vlastně už Kristus to pojmenoval miluj bližního svého jako sebe sama, ale kdybych byl už měl božský vědomí, tak Kristus už má jiný pohled. To je můj bližní ještě důležitější než já. Ale my nejsme v božském vědomí, ale v duchovním vědomí už, jo. To znamená, že pak jako pro mě dobro je dobro, které je obecní. Je to vlastně dobro boží. A to dobro bych pak řekl, že je něco podobného jako pravda. Jo? To je ta obecná pravda, je obecný dobro. A ty dílčí pravdy, kterými teďka se v nich pohybujeme, ten má tu pravdu. Prostě pokud nemáme vyšší pohled, pokud nemáme soucit s bližním, pokud nemáme vlastně té láska, že do své duše pouštíme i druhýho a vlastně máme pro ně stejný měřítko. Rozumím. No a kdyby jsme teďka postoupili, protože možná diváci si říkají tak dobře, tak to je fajn. A když bych chtěl nebo chtěla do toho života opravdu zavolat na pomoc tu svoji duchovní stránku nebo vůbec tu duchovní podporu, to, co jsme tady spolu na začátku otevřeli, můžete třeba prozradit, jak vy to děláte? No já to dělám určitě, jako bych řekl, modlitbou. Protože moje pohledy, určitě ten duchovní svět je zvědavý taky na moje pohledy. Já je předkládám duchovním světu, ale protože vím, že nejsem žádný mudrca, že jsou tady daleko vyšší bytosti, prostředníci Kristovi. A to byla právě ta Božena Cibulková, o které jsem se tady zmínil, kterou jsem 30 let s ní spolupracoval, která měla vhledy do toho duchovního světa, tak jsem byl často konfrontován s tím, že i my mezi sebou s Boženkou jsme říkali, no to je teda třeba hrůza, že teďka všecko to tady skupujou a český národ má velký poslání, jako Slovani mají veliký poslání, o tom bych se chtěl pak zmínit. A teď oni jsou tady všude a tak jsme takhle nad tím trochu žehrali a najednou ona říká, ale ono to tak není, jak si my na to hledíme. Anděle mi říkají, že oni tady jsou proto, aby přebrali část toho, co mají Slovani, aby jsme jim pomohli. Má to zase určitý meze, ale zatím to je v těch mezích. Oni potřebují ten impuls citovosti, který mají Slovani ve svém genu a který Germáni a anglogermánská civilizace nemá. Takže to je to, teď mě utekla teda ta původní otázka, bych se k ní vrátil. Ale ta otázka je pořád stejná, teď to říkáte teda moc hezky, protože na to se vás teda hned zeptám potom, to je moc hezky. Jo, ale bavili jsme se o tom, jak vlastně voláte na pomoc ty síly. Vy jste říkal modlitbou a možná ještě bychom mohli jít jako třeba divákům doporučit, jestli třeba byste řekl nějaké jako tipy, že něco, co je hezkýho. Co je hezkýho? Pomoc bližního. Modlitba. Vyveď z temnoty zbloudilé na cestách k tobě. Otevří jim zrak, ať poznají, kde se nacházejí a vrátí se na místa čistá a svatá. Kde žiješ a kraluješ ty, Bože, v Ježíši Kristu, jako jediný svatý Bůh a Pán všeho, což je. Pomož Otče milostí, duchu láskou, duchu svatého svícením těchto duší. Nechť mír, pokoj a láska Ježíše Krista naplní lidská srdce a celou zemi. Nechť se lidstvo s Kristem spojí na věky. Tak to je jedna z takových modliteb, ale ta není jako z mý dílny, když jsem taky napsal různé modlitby, ale já bych chtěl, vydal jsem tuto knížku Služby lásky. Ty služby lásky jsou od Boženy Cibulkové a je tam
je tam napsáno, já bych ještě k tomu obrázku, tady vidíme tu ruku, to je podle mě křesťana, který věří, že nejvyšší bytost pro nás na pomoc duchovní je bytost Krista, protože ve slově Kristově se píše, i kdybyste stokrát prosili Otce o pomoc, já jsem určil svého prostředníka Krista a bez něj vám pomoc nedám. Ne, že bychom k Otce nemohli prosit, to je v pořádku, ale aby jsme si byli vědomi, že on to dává skrze ruku Krista vlastně. Tak to je ta ruka Krista, v něm máme zaslíbení, to je ta duha. On nám posílá anděle do cesty, protože to jsou jeho prostředníci a jsou to nositelé lásky, takže z toho zaslíbení je láska pro člověka, z toho vyrůstá ta krásná růže, to je symbol nového života, vidíte 7 lístků, že tam je, jako bychom měli čakry. Otvírá nám nové poznání, protože on nás inspiruje, on nám v duchu prostě říká, ty některé poznání jsou pro všechny stejný, vidíte tam 2 barvy, takže to jsou třeba evangelia, ale některé jsou jen pro nás. On nám otvírá něco, co neřekne nikomu jinému, co je přímo sdělení pro nás. No a tam je síť Božího řádu, to je jako by ta pavučinka, ty zlatý, to jsou milosti Boží a fialové energie. Tak tato kniha služby lásky, tam jsou inspirované modlitby, které nebyly jenom z toho, že to mám něco na srdci, ale které byly sděleny andělským bytostmi nebo bytostí Krista, a který říká, toto vidíme my, protože člověk vidí jenom jednu výseč, jo? Já vidím třeba rodinu, nebo vidím tam zrovna teďka Ukrajinu, ale ono zatím tam je něco důležitějšího. A tyhle modlitby vznikaly, mají obdaření těma božskými energiemi přímo, protože byly tvořeny za této spolupráce. A mají určitý znění, určitý vibrace, které se zapisují, o tom bych chtěl o tom slovu se zmínit, asi bude čas, se zapisují do prostoru a protože mají takovou tu skladbu a takový to i původ vzniku, tak oni mají v sobě ohromný síly energie. Jakmile je prostřem do prostoru modlitba, to je jak působí taková modlitba v andělsko-lidském společenství, to znamená ty modlitby tady, co jsou uvedeny, tak oni se toho ujímají anděle. My když vydáme nějakou modlitbu, tak my to vlastně pověsíme do prostoru. Jo? Víte, že akašický prostor, kde se dá z toho číst, ale my to tam pověsíme jako statický obraz. Jako, a on to tam stojí, kdežto anděle mají dynamickou sílu, že oni jsou na to napojení, oni vědí, kam to nasměrovat, kde to je nejdůležitější a kdy to je nejdůležitější. Takže a člověk má do budoucna už mít takový vnímání, že ono mu to bude samo přicházet a on to už může rozprostírat i sám. Ale v současné době to je tak, že oni se na to musí podílet, aby to bylo účinné. A oni to taky zesilují, to je ta účinnost. Hmm. Pane Bořivoji, jak popisujete, mluvíte o křesťanství, o Kristu a tak, tak jakým způsobem to vaše, řekněme, učení, nebo ta vaše moudrost, myslím, vaše osobní, to poznání, jak to zapadá, tak jak to vy vidíte, do toho klasického pojetí církve? To znamená prostě úplně klasicky, tady máme kněze, kostel, Bibli, nějaké rituály a tak dále, tak dále. Jaké spojení vy v tom osobně máte, jestli to můžete okomentovat? Já bych to komentoval tak, že něco jiného je Kristovo učení, které je univerzální, ale každá církev, vlastně církev vznikla, ještě bych se vrátil na počátku, jo, byla napsaná kniha počátku od Origena, a ten byl do 3. století dogmatikem církve, to znamená, podle toho se velice řídila celá tenkrát ještě jako Kristova církev, se dá říct, to nebyla žádná katolická. Jo? A tam v takovém pojetí, jak on to měl v té knize počátku, co jsou užitečné věci, on tam má reinkarnaci, on tam má ty pohledy, které mají třeba částečně i východu o tom,
Ale pak přišly církve, udělali se z toho mocenský vlastně orgán. Jo? Někde 312, myslím, to bylo roku, Konstantin I. to vzal jako státní církev a udělal z toho nástroj ovládání člověka. To neznamená, že tam nejsou prvky evangelií, ale oni taky spoustu evangelií vypustili, takže že a je asi poznamenaný jich právě tímhletím vlivem. Takže člověk, který se měl stát spolupracovníkem Krista, který s ním měl rozmlouvat, tak mu tam vsunuli teda kněze a dogmata. Jo, desatero z desatera, udělali desatero přikázání, ale to nebylo vůbec desatero přikázání, protože původně v hebrejštině to bylo jedno, milovat ti budeš Boha svého nade všechno, a jestliže budeš milovat ti, tak já způsobuji, že nebudeš hřešit, že nebudeš smilnit, že nebudeš zabíjet bližního svého, jo, že budeš milovat otce, matku svou a podobně. To je vlastně zaslíbení. Ale oni to všecko udělali vlastně pod rouškou takového ty, pozor, strach, abys neudělal chybu. Abys neudělal chybu, tak nás poslouchej. A každá církev si pak udělala takovou výseč a trochu se z toho vyčlenili a udělali krok dopředu církve, který už tam nemají papeže, to znamená protestantské církve, ty už jdou přísněji podle evangelií, ale nikdo z nich nebere vlastně v úvahu dneska druhý příchod Krista, nový věci. Vlastně církve pracují systémem 2000 let starým, se skoro dá říct. Jo? Takže že církve ztrácejí moc, a to ztrácejí moc, protože nemají moudrost, a nemají moudrost, protože nepřinášejí, nepřijímají nové podněty. A jak už Rudolf Steiner a Boženka Cibulková řekla, že bude druhý příchod Krista, Boženka Cibulková v něm pracovala, Rudolf Steiner to předpověděl před 100 lety a přímo v 50. letech, že budou první kontakty přímého spojení s Kristem, s duchovním Kristem. A to už takovým způsobem ne, že, jako, že církev řekne, každý má spojení s Kristem, jo, on v duchu určitě mu přicházejí impulzy, ale to není přímé spojení s Kristem. Jako není přímý spojení s Marií, že já uslyším něco, že mě v srdci, v duchu nějaký od něj, nějaká rada, nějaká posíla přijde. Přímý třeba spojení s Marií mohlo být třeba Fatima, kde se s ní rozmlouvalo. A právě tyto modlitby služby lásky, které jsem vydal, teďka budu vydat už třetí vydání, tak ty mají to poznamenání toho přímého spojení. A vlastně křesťanské církve mají jedinou modlitbu přímého spojení s Kristem. A to je modlitba Otčenáš. Tak proto ona nese taky úžasné energie, protože ona byla sdělená Kristem. Takže tam je přímá návaznost. A tyhle modlitby právě mají takový poznamenání přímé návaznosti. A dá se tomu říkat andělsko-lidské služby, protože jsou do nich poprvé zapojeny přímou cestou anděle, který s nima spolupracují. Boženka dokonce tam píše, nebo to nepíše, ona to všechno zažila, jo? Ona to viděla, ona to musela sdělit, to byl její úkol. Napsala ohromný dílo, veliký, a ona tam říká, to je první, takovýto modlitby, jsou první modlitby, na které se přímo zapojují andělské síly. A každý dostává, kdo s nima pracuje, ještě další skupinu andělů podle důležitosti, jak je tam rozhodnuto při té modlitbě a situaci. A toto dřív nebylo možné a nebylo to možné proto, že Kristus se vzdálil od země a tím pádem andělské bytosti byly taky vzdáleny, protože když šli do toho prostoru země, tak
tady bylo tolik temnoty, Boženka Cibulková to vnímala tak, že oni se tady těžko orientují. Když to s tímto druhým příchodem Krista sem přišlo světlo a s ním teda ty anděle, který teďka tady mají velikou působnost a veliký úkol. Takže my dneska se můžeme obracet na anděli a to dřív vlastně nebylo účinné. Já se možná ještě vrátím k tomu, jak jste povídal o té části toho příběhu, kde se bavíme, řekněme, o životu Krista, o jeho učení. Pak je tam nějaký předěl, kdy je pojmenované to učení nějak a pak teprve přichází církev, řekněme, s nějakým svým vysvětlením ve formě Bible a tak dál. Já se na to chtěl navázat, protože kdysi jsem, nebo nějakou dobu zpátky jsem tomu měl blízko ve smyslu, že mě to oslovovalo a cítil jsem to. A jenom jsem chtěl říct, že je to vlastně velmi zajímavé, protože já vnímám pořád energie života Krista a to jeho poselství. Vy jste totiž v určitou chvíli toho rozhovoru řekl, že to je hodně o lásce. A já to vlastně jako takhle vnímám úplně stejně, protože já ho tam pořád vidím, jak intenzivně se snaží ukázat, co to je žít v lásce k sobě a k ostatním a k Bohu. A že to vlastně úplně stačí na to, aby pak bylo všechno. To je, můžu na to zrovna navázat? No, je to vaše. To, protože opravdu, kdo v sobě ucítí lásku, to je dar Boží, tak je úžasně, tak je vlastně v Bohu, ale on o tom neví. Ale když si uvědomí, že to je Bůh v něm, tak to naroste úžasnou měrou, bych řekl, radost toho, že něco tak velikého my objevujeme v sobě. Ale ono se dneska říká, musíte milovat sebe, milujte sebe, milujte sebe. Jenže oni si myslí, že milovat sebe je přát si pro to hmotné tělo taky co nejlepší a tohle, ale my máme milovat v sobě to božské a to je naší duši. Jo, když mě někdo řeptá, jak se máš, mám se dobře, ale kdyby se zeptal, jak se má tvá duše, to znamená to, co v tobě zůstává, co jednou odejde, co z tomu svýmu nitru dal, jaký poznání, jakou lásku, prosil si o lásku, poznal si vůbec v životě lásku a my nemáme dost sil, protože láska je dár, ale máme tu modlitbu a je krásná modlitba o dar lásky, to je vyslání lásky do lidských srdcí, to bych tady chtěl tu modlitbu říct a zapojit na to i ostatní, kdyby to šlo, jo? Protože já myslím, že by to šlo teda, když budete s tím slonej. Určitě. Bůh je láska v nás a lidi toužej po různých zasvěceních a egyptských a tamhle z džungle a já nevím odkaď a zasvěcení, ale my bychom si měli uvědomit, že když ucítíme svoje lásku, tak to zasvěcení Boží, to je něco úžasného. Teď je o to se naučit ten cit, protože láska je nejušlechtilejší cit procházející naším srdcem, který nenalezáme dřív, než se dá sám poznat. Ale když máme tu milost, že se nám dá poznat, tak my ho máme v sobě držet. A nemůžeme ho držet, když my tam z toho krásného citu vnitřního ulítneme do vnějšího světa a v něm se utápíme. Najednou je pryč a to už je pozdě. Takže kdo ji cítí, tak ať ji v sobě drží. Tak milovat sebe, to znamená milovat toto své nitro taky. Samozřejmě tělo taky, nechám ho chátrat. Jo? Ale ještě k té lásce. Když jsme byli u těch modliteb, do kterých se zapojí anděle, tak já bych tady řekl takovou jednu modlitbu zkrácenou vyslání lásky do lidských srdcí. Uh-huh. A kdo chce, může se k tomu připojit. Já to vždycky budu opakovat a k tomu opakování se může připojit, když tím souhlasí. Já myslím, že kdo by s láskou nesouhlasil. Je to vyslání lásky do lidských srdcí.
To je modlitba, která byla přímo inspirovaná a anděle čekají na to, protože oni nemohou zasáhnout dřív, než je pozven do života. Ani Kristus nás, nikdo na tyto bytosti duchovní nás neznásilňují. Oni čekají a to je jejich poslání nám pomáhat. Takže vyslání lásky do lidských srdcí a dávám i takhle ruce, protože čelo, samozřejmě taky srdce a ruce jsou duchovní dlaně, které vyzařují nejvíce energie. Když se žehná, dáváme ruce, kněz dává ruce na hlavičku, nemluvněte a podobně. Takže já používám i to, že tady dávám takhle, nevím, jak se tady na to, když dávám ty ruce, že to v duchu vysílám do toho prostoru. Tak vyslání lásky do lidských srdcí. Vysílám lásku do každého lidského srdce. Kdo chce, tak ať se připojí. Vysílám lásku do každého lidského srdce. Ať se v něm rozhoří duchovní světlo. Ať se v něm rozhoří duchovní světlo. A vydá teplý životní proud. A vydá teplý životní proud. Jaký zemi dává slunce, životu jeho tvůrce Bůh. Jaký zemi dává slunce, životu jeho tvůrce Bůh, láska nejvyšší. Lidská srdce, naplňte se láskou. Můžeme v představě pracovat třeba na svý bližní, komu to přejeme, na svý partnery, který nás málo milují. Tak lidská srdce, naplňte se láskou. A buďte jejím mořem, v němž vody neubývá. A buďte jejím mořem, v němž vody neubývá. Protože mu posílají všechny hory světa své čisté prameny vod. Protože mu posílají všechny hory světa své čisté prameny vod. Všechna oblaka, nebeské deště. Všechna oblaka, nebeské deště. Lidská srdce, buďte domovem pokoje. Lidská srdce, buďte domovem pokoje. A dejte životu lásku a mír. A dejte životu lásku a mír. Nech mír, pokoj a láska Krista naplní lidská srdce. Nech mír, pokoj a láska Krista naplní lidská srdce a celou zemi. A celou zemi. Děkuju. Já vám moc poděkuju. Někteří jste možná vyslali první modlitbu lásky a prostě je to univerzální modlitba. Takže asi takhle s tou modlitbou, jako já pracuju. No. Moc krásné, děkujeme. A víte, k čemu bych se vrátil? Zaprvé jste pravděpodobně normálně zavedl možná v České republice a doufám, že i jinde nový pozdrav. A to, když se potkáme, tak si budeme říkat, ahoj, jak se má tvoje duše? No, to by se... To je moc hezké. To je moc hezké, protože člověka to opravdu dovede k zamyšlení nad svým životem. Taková rychlá retrospekce. A ještě ahoj. To je ad honore Jezus. Ve slávě Ježíšově. Tak to je taky... Skrytý tajemství takový. Ano, ano. A zároveň vlastně, když jste mluvil tady o tom, tak mě ještě oslovila tady jedna věc, to bych rád zmínil. Vy jste v podstatě jinými slovy řekl, pojďme projevit ten svůj záměr tím způsobem, že ty anděly do toho svého života pozveme, aby nemuseli postávat kolem nás a zasahovat jenom, když je to úplně nezbytné, ale mohli s náma být a doprovázet nás klidně vědomně, tak pojďme je klidně jako pozvat. Pojďte do našeho života a přijímáme. Tak jenom, že bych na to rád upozornil, že jste to řekl. Přesně tak. Já hodně jezdím vlakem a rozdávám takové kartičky. A na druhé straně je tam anděle, jak se za nás jednak modlí, jak nás střeží. A na druhé straně je, jak pozvat anděle do života.
No máme k tomu slovo, ale my mu musíme je poznat, oni, pozvat, oni jinak opravdu nevstupují. Oni, to by bylo znásilňování. Strana Krista nikdy nikoho nenutí. Nikdo nikoho nějakým násilím někam nestrká. Takže, ale máme ještě jednu velkou možnost, s kterou teda já pracuju, protože důležitý, kromě toho, že jsme si řekli, kdo to je bytost Krista, je taky, aby jsme věděli, že naše podvědomí, vlastně to je nadvědomí, že to je naše duše. A když spíme, takže naše duše se uvolňuje a dostává se do duchovní sféry, kde právě komunikuje s těmito bytostmi, zejména s tím naším geniem, to je ten anděl strážný, který řídí poslání našeho života. Protože než jsme se zrodili, já jsem to zažil, než jsme se zrodili, tak jsme si odsouhlasili určité poslání života, takový plán. A my jsme to pak zapomněli samozřejmě, ale ten plán tam neustále je. Ale když my před spaním položíme tam nějakou prosbu, nějakou, co potřebujeme vědět, nebo pomoc, máme nějaké zkoušky, já nevím, na vysoké škole, pozvuje to, ať mě pomůžou, ať mě dají inspiraci a podobně, tak a nevnáším tam už další myšlenky, které by to rušily, já nevím, televize, detektivky a podobně, to je úplně zhouba, to nevědí, na co odpovídat, jo. Ale když s tímto usínám, tak oni to tam v tom vědomí řešejí a když my si dáme do vědomí takový příkaz, že se probudím, až to budu vědět, tak se můžu probudit nebo se neprobudím, ale první myšlenky ráno mě na tohle odpovídají. A tak mě na včerejšek odpověděli, jsem říkal, jak zpřístupnit toho člověka jako těm divákům. A já jsem najednou pak, se mě objevilo jablko, najednou bylo takhle rozříznutý a jako kdyby někdo mě říkal, a toto je člověk, ta jeho slupka, to je hmotné tělo. To, jak to jablko voní, to je naše aura. Ta dužina, to je naše duše, to, ten jádřinec, tam to je blízko jádra, to je náš duch, to je náš duch. A ty jaderka, to jsou božské jiskry. To máme každý v sobě. Teď jde o to ty božské jiskry vynést do toho vědomí. Oni jsou zakryty. A my nemáme sílu je vynést v současné době, ale my můžeme poprosit o to, aby byly vyneseny. A to je ta modlitba, která nám vynáší tohle nitro. S tím pracují buddhisti, jenže ty si myslíš, že to nitro, co tam je, že to je všecko, jo? Ale to jsme tam dostali jako vklad, ale Bůh neustále tvoří. To znamená, Bůh je v nás, tam může objevit veliké tajemství a mnoho věcí, ale Bůh je také mimo nás. A on nás neustále může poučovat, když o to prosíme. A Komenský, úžasný myslitel, on říkal, k tomu máme tři věci. Máme k tomu přírodu a tvorstvo, aby jsme poznávali zákonitosti. Máme tady Bibli, vlastně slovo Kristovo. Dneska jsem to nazval Česká Bible, slovo Kristovo. Tam jsou ty nový pohledy. A máme tady třetí věc, a to je osvícený rozum, osvícení těmi dvěmi. To znamená, my nemůžeme zavrhovat rozum. Jinde říká, jak kráčet ve světle s očima ve své hlavě. To znamená, já jsem si to změnil. Já dávám takovou afirmaci a každý ráno si říkám, kráčím ve světle Krista s očima ve své hlavě a nedám se pomásti očima jiných hlav. Takže prostě určitě tady jsou jiné hlavy, ale většinou tam vůbec nemají Krista, vůbec tam mají jenom nějaký tělesný vědomí. A on říká, jsou tři prameny osvícení, rozumového osvícení. A zase říká, je to Bible, to znamená to nové slovo Kristovo pro nás, je to svět, který nám dává odezvu, který nás poučuje,
A je to světlo našeho nitra. Takže tři proudy osvícení. Takže furt jsme u toho samého, ale my máme, každý křesťan má velikou povinnost. My jsme se jednou sešli na takovém setkání a já jsem vydal takové kartičky, možná, že bych to mohl tady někde ukázat, kde jsem vybral hesla ze slova Kristova. Takhle vypadají ty kartičky. A my jsme si vytahovali ty kartičky a jejich 50. A bylo nás 7, vždycky jsme je zamíchali a najednou si někdo vytáhl, málo se uvědomuje té zodpovědnost ze své víry. A tam je další komentář. Zamíchali jsme druhý vytáh. Málo si uvědomuješ svou zodpovědnost z víry. A z těch 7, 4 si vytáhli tyto karty, pak už jsme to zamíchali, dali to do rukou někoho jiného a zase jsme si to vytáhli. To znamená, máme velkou zodpovědnost, protože my díky téhle andělské spolupráci můžeme polepšovat svět. Můžeme prosba za mír, to je taky úžasná prosba, univerzální. To není už cesta pro osobní zdokonalení, to tu musíme mít, protože bez toho se ani nepustíme do těchto služeb, protože se budeme motat ve svých problémech. Ale s pomocí Boží překonáme a můžeme žít radostně. Já jsem dospěl k tomu, že říkám, život křesťana má být radostné dobrodružství. Opravdu se nevyhýbat situacím pozemským a vždycky v tom hledat, co mi to chce říct. A můj život je absolutně zabezpečený mocí, moudrosti a láskou Krista, píše Boženka Cibulková ve vnitřní odrodě. Takže co bychom se v jakékoliv situaci báli prostě. Náš život je zabezpečený, když to uvěříme. Takže asi tohle, abych vás pustil ke slovu. No, je vlastně možná trošku až neuvěřitelné, že vy jste odpověděl teďka na otázku, kterou jsem si tak jako říkal, že by možná se hodila, protože lidé určitě teďka poslouchají, říkají si to moc fajn, je to krásné, jdeme třeba duchovní cestou a žijeme v nějaké lásce k sobě a k ostatním, ale zároveň žijeme i v tom hmotném světě, v tom běžném světě a chceme být v hojnosti a zabezpečení a mít i ty hmotné statky, protože je to zpestření života a je to prostě fajn. Nemusíme mít úplně nutně ten konzum, ale chtěli bychom prostě užívat a ochutnávat ten život jako ze všech pólů. Tak jak se třeba díváte na to, jak to vlastně všechno propojit? A zároveň být v soucitu, v lásce a všechno dohromady. Já myslím, že jak jsem říkal, že člověk je to jablko, jak mě to bylo ukázané, jo? Tak to jak jablko může zrát jenom tady na zemi, na tom stromě, v tom svým okolí prostě. A my můžeme opravdu zrát jen tady. My máme tím božím záměrem, jsme byli posazeni do ideálního prostředí, kde můžeme růst. A prostě Bůh se nám může projevovat všude. Přijdu do samoobsluhy a můžu se usmát na pokladní, která mě obere o 1000 korun, ale přesto můžu zažít okamžik krásnej z té krásy, protože krása duše se zračí v kráse člověka. A my to poznáváme prostě. To vyzařuje z člověka. Takže proč bychom tady odsaď utíkali? Je to příležitost, jak působit a jak růst. Prostě my v té boží zahrádce, kdybychom zůstali v ráji, tak my bychom pak ustrnuli. S tím se počítalo, že půjdeme z ráje. Jen jsme tam odsaď byli vylákani trochu dřív a z toho jsme si udělali jako potíže, ale s tím se počítalo, protože my máme velký úkol. My máme jediný, který máme v srdci, můžeme zažívat lásku Boží, který mají lásku. A
My můžeme, máme úkol tu lásku předávat. A předávat i nižším tvorům, třeba zvíře, darwinismus, to je prostě silnější požere slabšího, jo? Ale člověk může utvořit takovej poměr u zvířátek, že se mají rádi, že zvířátko ucítí první doteky lásky, že má rádo vás. A my máme takovej úkol a nakonec bude takovej úkol, že my máme pozvednout anděli pádu, padlé anděli. A to je veliká věc, protože když se člověk napraví, tak anděle nebudou budou bez práce. Oni nebudou moc brát z člověka ani pokoušet, ani nebudou z člověka už moc brát síly a přihlásí se k Bohu. A Rudolf Steiner říká, luciferský bytosti, to jsou ty nejmín padlí, který věří v duchovní svět, dokonce nám ten duchovní svět předkládají, ale oslavují tam sebe. Jo? Kristus nikdy neoslavoval sebe, oslavoval stvořitele. Člověk by měl oslavovat vyšší bytosti, anděle, měl by oslavovat Krista. A padlé bytosti, ty oslavují sebe. A samozřejmě taky špatný duchovní učitelé preferují sebe. Kdežto Boženka Cibulková v svém díle říká, to neříkejte, že to je moje dílo, to je dílo Krista. Já jsem prostředník a tak tam je, hledejte pravé prostředníky. Oni vám řeknou, co dělám já, to je ve slově Kristově. Protože ne každý má tu schopnost, to je výjimečná schopnost. Ale bude se šířit a jednou ji bude mít každý. Ale ještě ten čas nenastal, takže musíme hledat prostředníky. A já jsem jednou, mě bylo sdělená úžasná věc a volala mě jedna známá a říkala ti, mám ti něco říct, nemluvil jsem s ní 20 let, někde získala moje číslo, mám ti říct tohle, nevím proč, ale ona to je duchovní bytost, samozřejmě věřící. Kotva Krista, mám ti říct kotva Krista, že ty už budeš vědět. Jak mě to řeklo, tak mě se vynořilo spojení s té kotvou Krista na zemi. Každý věřící druhý příchod Krista, každý věřící vůbec v Krista je kotvou Krista na zemi. To znamená, my ho vnášíme tady, díky nám se může šířit, když se do toho zapojíme ovšem. My můžeme opravdu změnit planetu, změnit lidstvo, ale ne sami, my musíme používat toho, kdo k tomu má moc. A vaše pomoc, Boženka napsala takzvaný dar Krista, je to takových 10 úkonů a jeden z nich se jmenuje pomoc člověka. A tam se říká tvá pomoc, buď myšlenka smírná, slova nadějná, tvá pomoc, buď modlitba. Ta vyžádá pomoc Krista pro věci ve zdejší i pro každý čin a krok člověka. S pomocí Krista vzejde záchrana země a nový život lidstva. Takže vtáhnout Krista prostě do země, máme tu úžasnou věc, že můžeme, Bůh je láska, Kristus je nejvyšší duch lásky. Takže asi tak, no. Já myslím, že jste to povídání, moc krásné povídání dneska úžasně zakončil. A já doufám, že já mám tak jako pocit, že bychom někdy ještě měli pokračovat, protože těch témat, které jste teďka tady otevřeli, je tolik, že se moc těším, co z toho ještě všechno zejde. Pane Bořivo, jste úplně úžasný, moc vám děkuji za dnešní rozhovor a moc děkuji za diváky. Já bych je pozdravil, já bych jim ještě požehnal. Dobře. Dovolíte, každému, kdo se díváš, tak zůstávej v lásce. Ať s tebou kráčí Bůh, tak vám přeju a žehnám vám. Ona měla, Boženka, už takový krásný požehnání, že naše povinnost žehnat, povinnost křesťana. Požehnání Božím a svatou láskou Krista tě žehnám, bratře můj, sestro, přítelkyně. Požehnání Božím a svatou láskou Krista tě žehnám.
buď v lásce Boží a v milosti Krista na zemi i na nebi. Řeknu každému, měl tu trpělivost mě vyslechnout. A děkuji taky vám, jste úžasný člověk a pozdravujte tu kameramanku, protože ještě jsme s ní taky mluvili a byla to s ní radost, protože s ní zářila taková ta láska, myslím, že tam jste v tom cesty k sobě, že vás tam je prostě, že jste všichni na takový. To jste jí odhad úplně přesně, ona nás i dobře slyší, tak my vás taky všechny, my vás taky zdravíme a doufám, že někdy na viděno. Mějte se krásně. Děkujeme. Taky děkuju všem a vám taky.